Vinobraní je téměř u konce, my finišujeme a ve sklence mám v kalném provedení svatomartinské víno, které ještě čeká filtrace a je to odrůda Muškát Moravský, ale i teď si ho můžeme popsat. Barva bude reduktivní, žluto-zelená, ale vůně, ta už je tam teď nádherná, muškátová, muškátového oříšku a když se vína napíjí, tak to, co cítím na nose, se mě krásně přenáší do úst a tohle víno je mnohavrstevné. Muškát Moravský ve svatomartinském provedení je potřeba ještě provést finální filtraci, tak, aby víno bylo úplně jiskrné. My na ním budeme pracovat a vy se na něj těšte. Na zdraví!